20. dubna 2022 se ministryně obrany České republiky Jana Černochová vydala se svou delegací a delegací poslanecké sněmovny na oficiální návštěvu Spojených států amerických. Tato cesta měla kromě mnoha pracovních schůzek za cíl dva důležité body. Jednání ministryně obrany České republiky se svým protějškem ministrem obrany Spojených států amerických Lloydem Austinem o přípravě obranné smlouvy mezi Českem a Spojenými státy. A repatriace ostatků brigádního generála Františka Moravce zpět do jeho rodné Čáslavy. Při naší cestě do Washingtonu jsme nemohli vynechat tento památník Air Forces, kde vidíte jména pilotů, kteří bojovali od první světové války až po Afghánistán. Jsou to lidé, kteří dostali nejvyšší americké ocenění, takzvanou medaili cti. Vždycky jsem se snažila jako politička, jako starostka i dneska jako ministryně, aby takovýchto memoriálů bylo hodně i v naší České republice, abychom na naše hrdiny nezapomínali. A myslím, že se nám to docela daří. Si vážím toho, že se České republice a naší vlastně delegaci dostalo cti na Arlingtonském hřbitově, že jsme měli možnost poklonit se u hrobu neznámého vojína. Doprovázel mě k hrobu neznámého vojína velitel pozemních sil, pan generál Pepin, kterému jsem vnukla takovou myšlenku, že možná část jeho rodiny musí pocházet z České republiky, protože pro nás je Pepin díky postřiženám legendární postava. Tak říkal, že maminka mu tvrdila, že jeho rodina pochází z Francie, ale že jí večer zavolá, že to zjistí. Je to pro mě obrovská čest, že i Američané vlastně nám tímto vyjadřují nějakou úctu. U pana ministra obrany Austina jsme slyšeli i poděkování naší vládě za to, jakým způsobem senzitivním pomáháme Ukrajině. Přijali jsme pozvání od pana velvyslance Kulhánka. Právě teď jsme v budově OSN, Organizace spojených národů. Před malou chvílí jsem měla možnost setkat se vlastně s nejvyšším vojenským představitelem, panem generálem Diopem, který je vlastně vojenský zmocněnec generálního tajemníka OSN. S panem generálem Diopem jsme probírali jednak současné nasazení našich vojáků v mírových misích, ale i jsem zmínila tu možnost, že jsme připraveni v případě, když bude nějaká nová mírová mise, tak jsme i připraveni do této mise v rámci České republiky se zapojit. Jsme ve Washingtonu před památníkem vietnamské války a já jsem se těsně před cestou sem do Spojených států amerických dozvěděla, že v řadách amerického letectva bojoval Čechoslovák. Tento hrdina se jmenoval Frank C. Newman a my dnes stojíme před jeho jménem na tomto památníku. V ruce držím jeho čepici. Vedle mě stojí ředitel Vojenského historického ústavu Aleš Knížek, který vlastně tuto souvislost, tuto stopu do České republiky objevil. A dneska jsme se rozhodli vzdát hold tomuto skvělému muži, který pár dní před koncem své aktivní služby ve Vietnamu, když mu vysadili oba dva motory u jeho letounu, tak nechal vyskočit svého radistu a poté zemřel někde ve Vietnamu. Myslím si, že je nutné, abychom si tyto lidi stále připomínali. Je 25. dubna 2022 a česká delegace v čele s Janou Černochovou připravuje převoz ostatků generála Moravce z vojenské základny Joint Base Andrews ve Washingtonu zpět do vlasti. Na jeho cestě ho doprovází vnučka paní Anita Moravec-Gard se svými blízkými. Čestný doprovod od českých hranic na vojenské letiště Čáslav zajišťují i Gripeny armády České republiky.
Po dlouhé cestě a repatriační ceremonii jsou ostatky brigádního generála Františka Moravce uloženy do kolumbária Čáslavského hřbitova. Splnilo se tedy jeho poslední přání. Vrátil se domů.